večer, paní Jaroslavo. Já musím říct v úvodu, odpusťte mi to, že se ve vašem případě cítím v takový zvláštní situaci a chtěl bych to vlastně říct i divákům. Vy jste žena, ale byla jste muž. No, každý ty osoby jsou nějaký takový, že jo? Tak... No, ale já tady chci říct jenom dopředu, že samozřejmě nemám zkušenost takovou a že bych se nedal dopustit něčeho. Já vám teda chci pogratulovat, že máte tu premiéru dneska. No, jo? Ne, ale že bych nedal se dopustit něčeho. No, tak když tak na mě berte ohledy a odpuste mi laskavě, kdybych se dopustil něčeho. Já vás již tak pokoušu. No. Dobře. Zatím to vypadá, že jste... Zatím to vypadá, že jste na to líp připravená, než já teda. Ale druhá věc, která je ještě v souvislosti s vaší osobou zajímavá, je ta, že vy jste chtěla nastoupit k armádě. Ano, to je pravda. A vy říkáte chtěla? Ano. Já jsem zatím podala odvolání a čekám, jak dopadne to odvolání. Já vím, ne, ale že jste chtěla, a u armády jste kdysi byla, že jo? No tak před 20 lety jsem měla to štěstí, že jsem byla... ještě ten muž, že jo, a jo. Že jsem si plnila vlastně tu svoji branou povinnost. To bylo přeci normální tehda, ne? Ano, prostě jako každý chlap. Vy jste nebyl na vojně? Já nebyl, ne. Ale pozor, chlap jsem byl. Tak jsem si tedy říkala, že prostě s tím novým životem začnu nějakou tu novou kariéru a jak vidím, tak mi to zatím vůbec není umožněný. Vy jste teda jako chlap jste byla na vojně, a teď byste tam jako žena chtěla, oni vás nechtějí vzít kvůli tomu, že jste byla muž. No tak to zatím vypadá. Tak to zatím, ale to je diskriminace v podstatě, že jo? Já s tím souhlasím, to je diskriminace, přesně tak. Když vemte si to, půl roku jsem podléhal nějakým vyšetřením, nějakým martýrium, úředním, já nevím co všechno. Vlastně všechno jsem de facto svádla a výsledek toho pána z posudkové komise byl, že prostě nemůžu nastoupit, že nejsem schopná nástupu vojenské služby. Ale proč jako? Ale vemte si jednu věc, já jsem do dnešního dne nebyla vyřazená z vojenské služby. Čili vy jste vlastně pořád v záloze. Ano. Někde tam v těch zaprášených slivech musí ležet i můj mobilizační... No dobře, ale nějak vám to museli zdůvodnit, ne? No, pan, proč vás nechtějí? Pan doktor Koren, teda že takhle jmenuji, teda pan doktor z posudkové komise, jasně řekl, jako, jste transsexuál, nemůžete nastoupit, odchod. Ale vy nejste transsexuál přece, jste žena. No, vidíte něco jiného? No já vidím ženu, že? No, ale čili, kdyby vám řekli kvůli špatný minulosti, ale poslouchejte, my jsme to tam probírali, no. Jo? A ani kafe mi neuvařili, rozumíte, ale já jsem... A proč ne? Já jsem mu jasně říkal... Promiňte, co to tam máte za grázli, jo? Já jsem mu jasně říkala, pane doktore, rozmyslete si to, než to tam napíšete, jo? Dík já nevím, jestli tady nemáte odborníky jako ve vašich řadách, tak zalovte v cílních vodách třeba, jo? A nebo rovnou se můžete poradit s panem Kohoutem, že jo? No ale řekněte mi, jak dlouho jste žena? Ale ne, počkejte, nechte mě domluvit. Dobře, tak já vás... Mě skáčete do řeči pořád. Ne, nebudu, tak mluvte. Poradte se rovnou s panem Kohoutem, ten ví všechno, že jo, když dokáže za státní prachy cestovat po celém světě. No. A chcete něco říct? No já bych rád skočil. Jo, skočte. No řekněte mi, jak dlouho jste žena? No, tak konverzi změny pohlaví jsem podstoupila vlastně 17. června minulého roku. Takže ale žena jsem od malička už jako, od malička. Tohle to byla jenom taková ta třešnička na tom dortu. No ne, ale počkejte, vy jste předtím byla přece jako muž, jste byla vdaná, ne? Já jsem byla jako muž vdaná. Ano, měla jsem to štěstí být vdaná. No a teď vy máte nějaký děti, myslím, ne? Mám dvě děti. No a teďko, abychom si v tom udělali trošku jasno. Vy v tom máte asi zmatek. Já v tom mám malinko. Čili vy jste jako muž byla vdaná. Ano. Měla jste dvě děti. Ano. Jako muž. Ano. A ty vám zůstaly teď jako ženě? No, tak ty jsou teďko momentálně ve výchově u mojí bývalé partnerky samozřejmě. U bývalé partnerky z období, kdy jste byla muž. Tak, přesně tak. Já tam trošku mám samozřejmě v tom čurbes teďko. Tak je mi počte trošku s papírem, já vám to nakreslím. Ne, ale proč ji nechtějí vzít takovýho zkušenýho vojáka vlastně? Tak já myslím, že se dostáváme mimo program Uvolněte se. Jo, že bychom malinko se jako ne, tak zakřečovali. Protože
Já jsem byl teda ujištěn lékaři, že to nebylo kvůli změně pohlaví, to není, to není ten problém. Avšak problém spočívá v tom, že existuje lékařské tajemství a jedině paní Brokešová může tohle lékařské tajemství. Tak se tomu nebudeme tolik věnovat. Vy si to pak tady s armádou vyřiďte. Ale teď mě řekněte, vy jste pracovala jako co, když jste byla muž? Já jsem toho dělala hodně. Jo, já co jsem jste dělala všechno? No všechno, já jsem byla, já jsem vyučená elektromechanička, já jsem byla dokonce i strojvedoucí metra, teda nedoučená. To se přiznám, jako aby mě teďko nikdo nehonil, protože vlastně v roce, já už si to musím i psát dokonce. Ono s panem tomu... Grossem náhodou jste se nepotkali někde? On byl u metra taky. Ne, u metra ne. Ne, abyste tam nebyl třeba na praxi nebo něco. To nevím. A vy jste tady zmínila, že byste chtěla k armádě, protože byste si chtěla... Já jsem si říkala, tak holka teda byla jsi tam před 20 lety, před 20 lety jsi tam neměla žádný problém a vlastně to všechno znáš. No, vy jste říkala, byste tam zmínila, že byste... Ušetříte jim peníze, když vlastně, co by mě chtěli školit. Nepočkejte, nerozčilujte se. Vy jste ale říkala, že byste tam případně si našla partnera. A tak partnera si můžu najít kdekoliv, že jo, to ne. No, ale jste tak zmínila. Já akorát, se... že bychom to mohli jako spojit s tím. Ne, já jsem se chtěl zeptat, jestli právě máte nějakého přítele. Ne, bohužel, já jsem bez přítele. Vy jste pracovala taky, ještě jak jste mě ukazovala fotografie, tak jste taky tančila, že jo? No tak já 5 let před vlastně tou změnou pohlaví jsem se tak trošku seberealizovala v takovém kabaretním show, travesty show, někdo tomu říká, že to umění je, někdo, že to umění není, já si myslím, že to takový malý umění je, když chci někoho parodovat a protože jsem nejenom parodovala, ale i se moderovala, zpívala jsem. Jste taky moderovala? No jasně. Tady kromě paní jasně. Šárky jsme všichni moderátoři, jo? Možná, že to paní Šárku taky naučíme. Pardon, a vy jste nemoderovala nic? Ne, já ne. A pan Gross taky zatím nemoderoval? Já to nevím. To nevím, ale možná bude ještě jednou. Podívejte, pan Kino začínal u moderování a dneska mi nejlepšího člověka nemůže být a potom půlroční vyšetřování na těch, u těch lékařů, tak vlastně já můžu být jenom šťastná, že jsem vlastně nejzdravější člověk v této republice. Jo, protože vy jste prošla komplexní vyšetření. Samozřejmě, od hlavy až k patě. A jako když dokonce i paní doktorka na Kožním ve vojenské nemocnici mě dala razítko, genitálie, razítko, bum, bez chorobných změn. Bez chorobných změn. A? Víte, tohle je taková oblast, kde se člověk blbě vyptává. Jako.